Ahoj, vítám vás u dnešního videa. A dneska už jste si asi přečetli z názvu, co se tady bude teda v tomhle videu dít. Já jsem to v posledním vlogu říkala, že bych chtěla natočit speciálně takhle jakoby zvlášť video, až mi dorazí ta startovací sada od Young Living, kterou jsem si objednávala. Pokud ještě jako nevíte, o co se vůbec jedná, tak úplně ve zkratce. Já jsem, už docela dlouho, a tím myslím fakt hodně dlouho, 6 let, co na vlastně přímo tady tu konkrétní značku koukám. Vždycky jsem si třeba za pár měsíců na ní vzpomněla, nebo jsem to někde viděla, vždycky jsem si řekla, jo, tak ještě ne. A očividně teďkon byl ten správný čas, kdy už konečně objednat, protože pokud ještě neznáte Young Living, já si myslím, že poslední dobou to už je víc a víc u nás známý, tak jedná se teda o firmu, která má, jakože řekla bych, speciálně se věnuje esenciálním olejčkům, ale samozřejmě najdete u nich mnohem víc produktů, najdete u nich uklízecí věci, jakože na low-tox domácnost, mají přírodní produkty, mají i různé kosmetické věci, mají toho fakt jako hodně, ale čemu se opravdu jako věnují speciálně a co je, čím jsou vlastně speciálně známí, jsou právě esenciální olejčky, protože jsou opravdu 100% čistý, kvalitní. Myslím si, že úplně asi jako jediná značka jakože na světě si vlastně dělá úplně kompletně všechno sama. Od semínek, přes pěstování, pak nějakou tu destilaci, péči, prostě všechno, opravdu úplně všechno. Takže mají nad vším prostě kontrolu a to nemůže říct žádná jiná značka. Opravdu ta kvalita tam je znát. Takže to jen takhle jako, proč jsem si vlastně vybrala tu firmu. Protože ať tomu chcete věřit nebo nechcete, tak esenciální olejčky opravdu pomáhají, můžou pomoct ve spoustě věcech, jako je imunita, nachlazení, stres, deprese, blbá nálada a tak dále, a tak dále. Je tam toho fakt spoustu. A proto jsem se vlastně proto rozhodla už teď konečně do toho jít, protože poslední 3/4 roku se plácáme v různých nemocech. To mělo dost vlastně následek mojí nějakou psychickou stránku. Já už jsem o tom mluvila a vlastně prosinec leden pro mě byl opravdu už hodně psychicky náročný, už jsem to fakt špatně zvládala. Měla jsem fakt už, nemůžu říct úplně depresi, protože lidi, co mají fakt depresi, by se tomu vysmáli, jo? To zase ne, ale opravdu jsem tady už jenom seděla, mnohdy brečela, nic nedělala a byla jsem z toho úplně fakt vyřízená. A už jsem si řekla, že teda opravdu jdu do toho a jsem za to strašně ráda. Já jsem si první právě objednala takovou menší sadu na vyzkoušení, ale vlastně hned, jak jsem to jako objednala a chvilku na ní čekala a dorazila mi, tak jsem věděla, že to byla chyba, že jsem hned měla jít do té velký, ale každý se k tomu dostane nějak jinak, ale věřím, že když to vyzkoušíte, tak stejně se k té velké sadě prostě dostanete, protože za prvé je to nejvýhodnější, za druhý tam toho najdete jako nejvíc a za třetí máte k tomu i kvalitní difuzér. Prostě opravdu jako je to nejlepší. A já jsem se rozhodla, že právě v tady tom videu bych vám chtěla tu sadu ukázat, ať víte, když si to objednáte, co vám vlastně přijde. A jsem z toho strašně nadšená. Mě to dorazilo včera. Já jsem si myslela, že bych vám to ukázala hned včera, jakože jsem si myslela, že to tady s váma vybalím a bude to fakt takový to first impression. Ale včerejšek úplně se nevyvedl podle mých plánů. Zvelka mi neusla. Takže to nešlo. Teďkon spinká, já doufám, že bude spinkat minimálně hodinu, ať vám to tady můžu v klidu ukázat. Ne, že bych vám to ukazovala hodinu, ale chci to tady mít v klidu. Takže jdeme na to. Já jsem to natáčela teda včera aspoň na Reels, na můj Instagram, kde se právě věnuju přímo Young Living. Je to když tak Kate_Essence, najdete to když tak i dole v popisku videa. Tam se právě natáčela už Reels, takže klidně na to můžete kouknout. All night trying to figure you out. I just wanna make it.
tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you do. A vlastně co vám přijde? Přijde vám velká krabice a v ní co všechno najdete. Takže začnu. Najdete tam katalog produktů, což se těším, protože vlastně v tamtý objednávce mi nedorazil, protože zrovna byl v tisku. Takže se těším, až si to všechno takhle v klidu projdu. Přece jakože je e-shop samozřejmě, ale já jsem prostě v tady tom trošku jako stará škola. Takže já se těším, až si to pořádně v klidu projdu. Pak tam byl dát takhle letáček, protože Young Living, to se vlastně můžete dočíst i u nich na, právě na stránkách, podporujou vlastně jedince a různý jako projekty charitativní a různé takovéhle věci, že fakt dávají do toho docela hodně peněz, což mi přijde taky super, že to prostě takhle jako vracej, to mi přijde fakt jako hezký. Pak tam najdete 10 takhle vizitek, kde vlastně najdete 4 různý ty oleje a nějaké informace o tom, vlastně to můžete použít jako vizitku. No, potom, co tam vlastně najdete, u difuzer, samozřejmě, difuzer, podle vašeho výběru. Já jsem si zvolila takovej, mě tady teď i fučí, zvolila jsem si takovej, ten se jmenuje teda Dewdrop, kapička takováhle, ten vlastně je k té sadě zdarma, pak si můžete vybrat ještě jeden takovej jiný design, ten je k sadě taky zdarma, a pak tam máte ještě takovej jiný. Ten je teda s příplatkem, ale myslím si, že také na začátek úplně jako stačí. Jde vlastně jenom o design, o nic jiného, všechny jsou vlastně jako funkční stejně. A pokud si říkáte, že třeba difuzer nepotřebujete, protože ho máte doma, tak bych řekla tak z 90%, že potřebujete, protože většinou lidi, co mi třeba i píšou a mají difuzer, tak je to nějaký jako třeba no name nebo za pár stovek. Opravdu kvalitní difuzery se pohybují kolem 2000 a bejš. Jde o to, že tyhle ty difuzéry, samozřejmě i jiný difuzéry kvalitní, ale tyhle ty difuzéry, co prostě dělá Young Living, tak mají v sobě takové ultrasonické tělísko a to je právě hrozně důležitý. To je to, co vlastně udává ten výkon toho difuzéru. To, co prostě zvládne s těma esenciálníma olejíčkama udělat, tak to je strašně důležitá věc. Nechci tady úplně teď povídat nějaké podrobnosti, ale jenom, že to je taková první věc, co mi většinou někdo napíše, ale já mám difuzer. Tak jenom, že opravdu je potřeba kvalitní difuzer a hlavně on, ten difuzer vlastně, nebo ty dva, jak si můžete vybrat, tak je k té sadě vlastně, když se to pak jakoby spočítá, tak je k tomu vlastně zdarma. Takže tak. No a pak co tu máme? Pak tu máme vlastně hlavní věc. A to je takováhle krásná krabička. Ta se otevře jenom takhle, to je takovej obal. A tohle to je teda už to hlavní. Já vám to takhle ukážu, když to takhle otevřeme. Tak tady vlastně máte prvních těch 10 olejů. A ono to má teda 2 patra, což upozorňuju, protože jsem se dozvěděla, že ne každý to jako ví. Jenom to takhle zvednete a máte tady takhle vlastně 2. patro. Tam najdete ještě 2 olejčky, protože vlastně v té prémiové sadě najdete 12 esenciálních olejčků. Pak tady máte ještě takhle 10 vzorečků, kdybyste to někomu chtěli dát. A co tady ještě pak najdete, to pak uvidíte, pokud byste koukli na ten můj Instagram, na to Reels, tak tam najdete ještě 2 sáčky s takovým nápojem, který právě dělá Young Living, který jsou vlastně nabušený vitamínama, antioxidantama a já jsem právě oba vypila. Je to moc dobrý a je to fakt jako nabušený, že je to na spoustu věcí. Takže to vlastně najdete takhle v té startovací sadě. Myslím si, že tam toho je docela hodně. Je fajn, že si také třeba můžete vyzkoušet i ten nápoj a je tam toho prostě takhle víc. Co tam ještě najdete je takováhle kulička, takovej rolonek, který vlastně se dává na tady ten jeden olejček, na ten Stress Away. Ten se vlastně může aplikovat přímo na kůži, protože už je ředěný. Ostatní teda ne, ostatní jsou klasický esenciální olejčky 100%. No a chtěla jsem vám pro tady právě ukázat a jsem z toho úplně nadšená, protože je to fakt, jako bych řekla, jako luxusní krabička. Tady to taky krásně to v tom drží, jo. Je to prostě fakt kvalitní. Můžete to mít jako stojánek, že to můžete jako takhle někde položit a třeba k tomu difuzéru a každý ráno, odpoledne, večer, záleží na vás, kdy chcete. Doporučuje se samozřejmě ráno, odpoledne, večer difuzovat
tak si tam vždycky vyberete nějakou kombinaci, co vám je příjemná, nebo pokud zrovna řešíte nějaký problém, nachlazení, imunitu podporovat, spánek, dobrou náladu, cokoliv, tak to tam prostě nakapete a je to. Já tam teď mám pomeranč a stress away, to je docela taková hodně oblíbená kombinace právě na dobrou náladu a je to strašně příjemná vůně. Fakt je to strašně moc příjemný. Každopádně, ještě jsem vám chtěla říct, když si takhle tu sadu objednáte, pokud by vás zajímalo víc, tak jak říkám, dole v popisku videa mám ten Instagram, tak mi tam napište. Nebojte se, nestyďte se, opravdu mi tam napište. Já moc ráda poradím. Samozřejmě už jsem radila i prostě lidem, kteří nechtěli hned takhle tu velkou sadu. Já to úplně chápu, já vám to jako určitě nebudu nutit. A určitě, vždycky jsme vymysleli nějakou jinou možnost, třeba nějaké menší sady. Zvolili jsme třeba takový jiný difuzér a k tomu třeba jenom 4 olejčky na zkoušku. Taky možnost, já jsem to vlastně udělala stejně, taky jsem se vlastně objednala první takový difuzér menší a k tomu 4 olejčky. Myslím si, že každý, jsme na to samozřejmě i finančně jinak, ne každý tomu třeba hnedko na první dobrou věří, tak si to chce jako zkusit, chápu to. Takže určitě mi napište, ráda vám doporučím na cokoliv, co zrovna řešíte. Já jsem v tom teď opravdu vlastně 3 týdny jako zalezla non-stop, takže opravdu těch informací mám už spoustu a moc ráda vám doporučím přímo pro vás. A jak už jsem říkala, ta startovací samozřejmě se vyplatí nejvíc, jakože i finančně, když se to jako spočítáte. A hlavně co, tak pokud toho řešíte víc, což mně přijde, že jako většina lidí řeší víc věcí, tak se to vyplatí jako fakt jako nejvíc, protože s tady tou vlastně sadou můžete vyřešit, když půjdu tak jako na mátkově, tak určitě spánek. Hlavně co, tak každý jsme jiný. Na každého může působit jiná kombinace věcí, jo? Na to je potřeba si, jiná kombinace olíčku samozřejmě, na to je potřeba si samozřejmě přijít. A proto je super, že tady je těch olíčků 12, že můžete různě kombinovat. A fakt těma různýma kombinacema můžete docílit spoustu věcí, takže tady máte víc olíčků na spánek, je to tady na probrání, na dobrou náladu, je tady na bolest, jak menstruační, tak prostě bolest břicha, nějaký zažívací, na dýmání, pálení žáhy, bolest v krku, migrény, horečka, nachlazení, imunita, nějaký jakože takový jako vydezinfikování prostorů, nebo jak to říct, prostě fakt, že vám ty, dávám to pryč vlastně jako bakterie, pachy, takže po nějakém vaření úplně skvělý, nebo jste nemocný, taky super. Jak jsem říkala, ten stres, dobrá nálada, to už jsem asi taky říkala, opravdu těch kombinací, co z toho uděláte, je strašně moc. Zároveň to samozřejmě můžete používat i do domácnosti, třeba že citron je skvělý na odmaštění, na úklid, do pračky, na nějaký takový ty třeba koule, pokud používáte do sušičky, na úklid. Opravdu jako tady toho je spoustu, fakt z toho uděláte strašně moc věcí. Takže opravdu, jako jak říkám, je to nejvýhodnější, ale samozřejmě nebudu vám to cpát, určitě vám ráda udělám nějakou sadu na míru. A co bych ještě chtěla zmínit, tak vždycky ty oleje je potřeba používat konzistentně, stejně vlastně jako všechno. Když chceme něčeho dosáhnout, ať už to je, nevím, nějaký hubnutí nebo cokoliv, tak samozřejmě nepůjdete si jednou do fitka zacvičit a nebudete hubený a spokojený. Je potřeba fakt ta konzistence, takže každý den to prostě používat. Jsou samozřejmě věci, kterých uvidíte jakože ten účinek hnedkon, aspoň z mých zkušeností. Jo, když tam dám něco na probrání, jo, za pár minutek, je to prostě super. Opravdu vlastně také ten difuzér, když vlastně ho máte v místnosti, tak vlastně do půl hodiny to působí úplně na každou buňku vašeho těla. Takže opravdu nemusíte ani difuzovat celý den, ta půl hoďka až hoďka. Je to vlastně co z toho, kdy vlastně získáváte z těch olejů ty skvělé věci. Pak už to je pro váš nějaký pocit. Já to třeba často nechávám dojet, že mám ráda tu vůni, nebo tak jako pro pocit, ale už to není absolutně potřeba. Ten efekt je fakt prvních půl až ta hodina maximálně. Takže například ta nálada, ta je něco, co mi fakt pomáhá docela rychle. Když potřebuji probrat, tak třeba citron má ta skvělá kombinace.
co třeba u nás trvalo, já myslím, že týden, tak byl, že se zlepšil mnohem spánek. Teď to používáme asi 3 týdny a opravdu jako vlastně těch 14 dní spí holky fakt krásně. Jo, našli jsme si svoji kombinaci, ale teďkon právě dorazila ta startovací sada, tak chci zkoušet i nějaký nový kombinace. Chci to jako zkoušet víc, ale co nám třeba hodně zabírá, ta levandule samozřejmě, to je nejznámější na spánek. Mimo jiné, ta levandule je fakt takový podle mě nejpoužívanější olej na všechno možný. Ale co nám třeba zabralo je levandule s hřebíčkem, ten teda není v té startovací sadě, ten si můžete samozřejmě koupit, je tam mnohem víc olejčku, jo? Tady to je prostě jenom víc z takových nejpoužívanějších olejčků. Ale na spánek je třeba levandule a Thieves. Thieves je vlastně na podporu imunity, je to fakt skvělý a ráda to kombinuju, když prostě chci to tak jako nabušit i přes tu noc, tu imunitu. Fakt jako, myslím si, že ten týden to u nás trvalo tak nějak a fakt to bylo mnohem lepší a lepší. Jo, někomu to trvá 2 týdny, někomu třeba 3 týdny, ale když si přijdete na tu kombinaci a fakt to používáte pravidelně, tak se to prostě zlepší, jako prostě jo. Co samozřejmě bude trvat díl a opravdu je tam potřeba ta pravidelnost, je například podpora imunity. Jo, to většinou, co jsem tak koukala, poslouchala, tak to může třeba trvat 2-3 měsíce. Jo, než opravdu uvidíte, že to dítě je najednou míň nemocný a samozřejmě ty nemoce jsou u dětí jako důležitý. To dítě najednou nebude, jakože bude chodit celý 3/4 roku do školky a nebo je nemocný. O to vlastně nejde. Jde o to, že ten průběh bude mnohem mírnější a celkově to bude mnohem kratší. Takže i o to jde. Jo, že prostě nemusíte do těch dětí cpát milion syrupů a prášku a všeho možného, ale můžete to používat takhle tu přírodní cestu, která fakt jako zabírá. Třeba mi teďko, nebo já to teďko hlavně používám na nachlazení, protože už druhý den se necítím úplně dobře, takže jedu nachlazení. A co je taky super, když to používáte, tak je to používat jako na 2 způsoby, protože ten účinek samozřejmě je takový rychlejší. A používám ještě rolonky. Já jsem si tady tyhle koupila na Eko Koza. A do toho si vlastně dáte nosný olej. Opět Young Living má, jmenuje se V6. A je to právě skvělý olej. Je nemastný, což je prostě super, protože velmi často se mažou vlastně plosky nohou. Takže se jako nepřizabijete, když někam půjdete, nebo nebudete mít doma stopy. Já si tu V6 budu pořizovat teď v další objednávce. Zatím ji nemám, ale můžete to vlastně nařadit jakýmkoliv nosným olejem. Já třeba mám teď mandlovej, ale můžete použít kokosovej, jojobovej, jakýkoliv chcete. Ale mám teda teď mandlovej a taky to není špatný, ale už se těším na tu V6. Přece je trošku masnější a já si třeba teď mažu i jako čelo, a mažete si třeba podél páteře a tak, tak je to takový příjemnější, hlavně na tom obličeji nebýt úplně jako lesklá. Když jsem doma, tak je mi to samozřejmě jedno. No a právě je super to takhle jako podporovat, jakože 2 věci dělat najednou. Jak difuzovat, tak rolonkovat. Rolonkovat můžete klidně co půl hoďku, co hoďku, záleží samozřejmě, co konkrétně řešíte. No a vlastně v tom máte, jak říkám, ten nosný olej a pár kapiček od každého toho oleje, na co to zrovna potřebujete. A rolonkujete. Já vám pomůžu i s tím vytvořením toho vlastně účtu, protože díky tomu vlastně budete mít ty věci levnější a potom vlastně vám posílám i takovej docela podrobný e-book, kde máte různé informace, máte tam i různý jakoby recepty, když to řeknu blbě, není to jako nic složitýho, je to prostě co, na co a kolik vlastně máte používat. Je tam i ředění těch rolonků pro dospělí, pro děti, podle věku se to samozřejmě dělá, není pro úplně jako malé děti, to samozřejmě je mnohem méně kapiček než třeba pro nás dospělí, ale to všechno najdete v tom e-booku, takže se nemusíte bát, že vám přijde domů sada a vy nebudete vůbec vědět, co s tím. To jako fakt ne. Jsem tady pro vás, vždycky vám ráda poradím. Máme i na Facebooku takovou skvělou skupinku, kam se vlastně můžete přidat a tam najdete spoustu zkušeností, rad a tipů. Ale jak říkám, zašlu vám ten e-book a samozřejmě tím, že si objednáte například tu sadu, to jako nekončí, pokud to fakt jako berete vážně, to je spíš takovej začátek, protože věřím tomu, že si to zamilujete a uvidíte, že to funguje a jak říkám, konzistence je důležitá, takže pravidelnost, takže prostě nějaký ty objednávky další tam samozřejmě budou. Já objednám teď každý měsíc, protože tam je takovej bonusový program, kdy opravdu
jako asi nikdy jsem nezažila takhle výhodný bonusový program, který je zdarma, ale chci vám tady říkat milion informací, kdyby vás to zajímalo, tak mi určitě dejte vědět. Spoustu informací najdete na tom mém Instagramu. No a prostě teďkon mám fakt v plánu používat víc a víc věcí. Kdyby vás takhle zajímalo, tak mi určitě napište a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.